She is the head of the Standing Conference of Educational Associations in the Czech Republic, and my name is Petr Franz. I am the former member and the current alumni of the Czech High School Union, and currently I represent students in the Association of European Student Unions. Thank you very much for this introduction, and I'm really glad that all of you are here today with us as JOGs at the Center for Contemporary Art here in Prague. I hope that you will stick with us for the rest of the day, which will be spent discussing digital well-being of children. But I also welcome all of those who are watching us online. We have had about 200 applicants who registered for online participation, so we can also promise to all of you watching us online that you can participate very actively in the program of our today's conference. This conference is a part of the Czech presidency in the Council of the EU, so it's a contribution of the non-governmental sector to this presidency and to the agenda that was set by the Czech Ministry of Education. But at the same time, we also have partners and colleagues from Slovakia to introduce this international aspect to this conference, and they are also co-organizers in some ways, because together with our Slovak partners we have an Erasmus Plus project looking at the development of our curricula, and that's also something that will be addressed during our conference today, how to integrate the topic of digital well-being into national curricula. This conference, this event has been prepared and organized by many experts, partners, and other notable educational organizations. So they have my warmest thanks, because we do understand that this topic, digital well-being, is still slightly underexplored in the Czech Republic, and that's why we are also holding this conference. We want to understand what digital well-being means for the education sector. I definitely would also like to give my thanks to the RSJ Foundation, which supported us financially. This event takes place as part of the Czech presidency, so that's also why we would like to give our thanks to Minister Mikuláš Bek, who is the Czech Minister for EU Affairs. So thank you for your support. And we have developed the program together with several sections of the Czech Education Ministry, so this conference is also held under the auspices and with the support of the Czech Education Ministry. Thank you very much. This really is a very broad support for this conference, so thank you very much to all of you. You have already mentioned the goals of this conference. One of them is to understand more what digital well-being entails, because we are meeting here two different groups: digital natives who have grown around digital technologies, and on the other side we have policymakers who are developing policies and defining the framework for education of those digital natives. So the goal of the conference today is to better understand digital well-being, digital education, well-being itself. What we also want to do is to stimulate expert informed discussion and to find out how digital well-being, well-being curriculum, digital education relate to one another, and how to integrate all of these topics into our curricula. It probably would be counterproductive to talk about well-being without taking note of your well-being. I think that if I was only asked to sit and watch and listen to speeches and monologues rather than to be able to interact myself. So we will try to be interactive, and we will use a platform that is called AHA Slides. So even if you haven't used it before, don't worry, it's very intuitive, it's similar to Slido, and using this platform we can throughout the entire day
create opportunities for you to interact, to ask questions, and to offer your comments. So all of this you can do through this platform, so you can already start submitting your questions. And then we will have time to reflect on your input. And just to try it out, let us know what spiritual weather you would be. Do you feel like a shining sun? Do you feel like fog or like cloud? Let us know to test the interactive platform. So this is something that we will look at, and we can already see some of the first responses here. But let us now go through our agenda first. We have divided our program into several blocks. That's why we want, that's because we want to attract both you here and entertain you here, but also those joining us online. During the first block, we have put together the most wonderful and the most important experts on digital well-being. So thanks to all our partners who have managed to identify, helped us to identify these experts and to bring them in. So this will be our keynote expert panel. But before that, we will hear from Martin Fatura, the head of the EU section at the Education Ministry, and he will talk about the conclusion of the Council on Supporting Wellbeing in Digital Education. So that will be block number 1. Then we have block number 2, including experts from all those partner organizations. And these experts will address how well-being relates to other topics that we are already addressing in our education system. In the afternoon, there will be two different sections running in parallel. One section, a Czechoslovak section, will look at how to integrate digital well-being into our curricula. And then the second section will be about presentations of what we are already doing to support digital well-being. And these will be best practices primarily from the Czech Republic. And at the very end of the conference, we will again, all of us meet here, and together we will reflect what are the key takeaways from all those discussions and all those panels. Today we are here at the DOCS, which is the Center for Contemporary Art, so they will also contribute in an artful way to our conference, so you are free to see their exhibition called Databases after the conference is concluded. Tak já myslím, že krásně. Já jsem dával velice dobrý pozor na to, zdali jsme něco nevynechali. I hope that we haven't omitted anything that we wanted to say here at the beginning, but maybe one more reminder, use the platform AHAS lines. That is your way for you to interact with us, to communicate with us. So let us see what weather you are feeling like. So what's the weather like today for you online as well as here in DOCS? So it seems that it's partly cloudy, partly sunny. Somebody says raining. Yeah, but people are also saying that they are feeling sunny today. Maybe somebody is feeling slightly foggy. And some people are actually using emojis, and I can see actually a tornado emoji. Does this person need some first aid? Hopefully not. Hopefully this is a very positive tornado. Somebody says that it's still cloudy and cast out. Okay, so let's hope that we will manage to brighten your day wherever you are, from wherever you are joining us, and we will conclude this conference on a sunny note. I hope that we are already having our first speaker with us. He is joining us from Brussels. He is the head of the EU section at the Czech Ministry
Ministry of Education, Youth and Sports. Hello, Martin. We hope that you are here with us. We are talking today about digital worlds, so we are also having this digital aspect here. So, greetings to Brussels. Mr. Fatura, the floor is yours. Let us know what are the conclusions from the Council regarding digital well-being. Tak, dobré ráno, vážené dámy, vážení pánové. Ladies and gentlemen. Zdravím vás z Bruselu. Greetings from Brussels. Slyším v angličtině, tak si to tady jenom stlumím a budu doufat, že mě dál slyšíte v češtině. Let me just fix my sound. Myslím, že v Bruselu je I hope that you can hear me well. We have a very sunny day in Brussels. And hopefully that's also because the Council of the EU yesterday was very successful and our draft conclusions were adopted by this Council. So that's the first piece of good news to kick off my presentation. Today you are focusing on digital well-being. That's also why I'm joining you online. But let me say how sorry I am to not be able to join you in person, in docs. But that's because we had the council yesterday and we are also continuing in the council today discussing culture and sports. That's why I'm still in Brussels and not with you in person. I hope that you will have very fruitful debates today and I'm very much looking forward to be able to at least watch all those recordings from today. Let me very briefly introduce what we are doing in terms of digital well-being as the Czech presidency and why we have chosen this topic. Why? The first key reason is that digitalization is underway and digital technologies are on the rise. They are a permanent fixture in our lives. We can't simply say no to digitization. Each of us has a mini computer in our pockets. So that was one clear reason. But the second one, obviously, was the COVID-19 pandemic. The pandemic was an overhaul for the education system. Many children spent about half of their time participating in classes remotely during the times of the pandemic. And the pandemic also highlighted some of the weaknesses of not only our education systems, but also about how we use digital technologies in education. When the pandemic started, our key focus was how to continue with classes, how to deliver education, how to deliver the content that we are supposed to teach them. So at the very beginning, we didn't have time, we didn't have the capacity to ask whether they are happy, whether they are doing well. So it seems that this is a rather simple topic, but it's crucial. John Comenius, the famous Czech educator, said that children need to feel well at school to be able to actually learn something. So without well-being, there is no education. And the pandemic has definitely highlighted some of the weaknesses of how we teach them, and we have realized that if children are just learning remotely, sitting in front of a screen, they don't feel particularly happy. Maybe they also need different sources of motivation. Maybe they need to be interested in a different way. So these are some of the topics that we were considering when we were formulating the draft conclusions of the Council. So the draft is always prepared by the presidency, so this particular one was created in the Czech Republic in consultation with other partners. So this was very clear for us that digital well-being will be at the heart of this draft conclusion.
Here you see the key characteristics of this document. So this document is called Council Conclusions on Supporting Wellbeing in Digital Education. So sometimes in Czech we still use the term well-being, and right now it is the most widely used term in the Czech language as well. So the document addresses digital well-being in pupils and students at primary schools and secondary schools, including upper secondary schools, including vocational education and training. The document focuses on some of the key skills, such as media literacy, critical thinking, but also mental health, well-being, and safety in digital spaces. What is the goal of this conclusion? It is to introduce this topic on the EU-wide level, because before yesterday there was no strategic document on the EU level addressing the topic of digital well-being. So that was our ambition, to introduce this topic EU-wide. Ideally, we would like to make sure that all subsequent future educational documents include the aspect of digital well-being and to include the key principles that we have included in this Council conclusion. We had one Herculean task, and that was to define well-being. So here I would like to give my thanks to the Standing Conference of Educational Associations, because they provided very valuable inputs in this respect. This was a very difficult task and also a very broad task. Because how do you define well-being? How do you define digital well-being? It's a very broad issue, and it is about individual feelings, individual emotions. So we have had to have consultations with a number of different partners, but we have arrived at a definition. So we define well-being as a feeling of physical, cognitive, social, and emotional contentment. So we have tried to include all the different layers of contentment or satisfaction. And this contentment enables all individuals to engage positively in all digital learning environments, including through digital education and training tools and methods, maximize their potential and self-realization, and help them to act safely online, and supports their environment in online environments. So that's the definition that is included in the Council conclusions, and during the Council meeting yesterday this was a very hotly debated topic. So there were some adjustments to our original proposals. But what I definitely can say is that all the EU member states consider this topic to be very important. And thanks to this sense of urgency, we actually managed to approve the document very smoothly, because the text already included everything that EU member states consider important in this respect. Let me now address briefly some of the preconditions. The first one is that we need well-designed educational systems, because such a well-designed educational system supports well-being. The general attitude of the education system plays a crucial role in the well-being of children. So this is definitely one of the key factors, together with the behavior of teachers, students, and leaders at a particular school. I would like to say that in the Czech Republic we are doing very well in this respect, because we have the strategy 2030+, and that's a very solid basis for creating the best possible conditions for digital well-being of children. So I think that this strategy is a very good step in the Czech Republic. Now there is the second precondition, and that's addressing the digital divide and the difference between different students in how well they are able to use digital technologies, and whether they have or have not access to digital tools and technologies. So that's also something we address in our Council conclusions.
Digital technology can help in personalization of education. I believe that is clear. It can definitely help disadvantaged groups of students and pupils. So we also should see digital technologies as an opportunity to further the inclusion of students who are in any way disadvantaged. And what we also address in the document is the fact that teachers are irreplaceable when it comes to digital well-being. We are, of course, aware of some of the new trends, and we hear from time to time that teachers could be replaced by machines, but that's definitely something that we are envisioning in this document. We believe that human teachers are irreplaceable in the education process, whether the process happens digitally, remotely, or in person at school. Let us now look at what those conclusions are. We have decided to think in terms of 3 pillars. Pillar number 1 is skills and competences that children should acquire to be able to navigate the digital world. And there is a number of such skills. We are not talking only about coding, on using digital tools, or finding things online. This goes much deeper. Children need to be able to identify facts from opinions, to discern between fake news and actual news. Children should be able to use digital tools in ways that they are beneficial, that they are good servants rather than bad masters. So to use technologies in a way that doesn't harm their physical or mental health. Children should know about copyright. They should learn how digital content is created and how they can or cannot use it. Children should know how to communicate effectively online, and also they should know how to use digital tools in a healthy way to prevent digital overload. So all these are key things that children should learn as part of the standard education process to be ready for this digital world. Let us now move to the second pillar, digital education, digital methods and digital tools in education. What tools can teachers use? What tools should teachers use to become a better teacher? Are there technologies that are really beneficial for the education process that can help motivate children? So here we are mentioning not only basics, but also more advanced technologies, for example, AI or virtual reality. But we are also talking about gamification or social networks. And in some countries, they are already pretty advanced in using and incorporating these advanced technologies, for example, in Estonia. So again, digital technologies offer great opportunities that can advance and enhance our education. But here we are also address the irreplaceability of teachers and the importance of teachers in the teaching process. And we are also addressing the question of on-screen and off-screen time balance. The third pillar, I believe, in my opinion, is the most difficult to tackle, and that's interpersonal relationships. Digital tools help us communicate, but at the same time, they do not necessarily make communication simpler. How do you create healthy interpersonal relationships using modern digital communication technologies? It's much more difficult to build real, true relationship, even though it is much easier to exchange information because you don't have very often any other input besides the words written
in a messaging app. So this is definitely a topic we need to address. It's going to be one of the crucial ones, and it can prove to be the most difficult. How do we make sure that teachers and pupils have good interpersonal relationships? How to make sure that pupils have a very good relationship with each other, despite spending a lot of time online? How can they build friendships? How teachers can better cooperate, even though they are not meeting in person? And there are definitely also threats related to digital technologies, things like cyberbullying, fear of missing out, fake news, echo chambers, and things like that. So also online you can end up in situations which are threatening to you. For example, you become encapsulated in your little bubble, receiving only information that already supports what you are thinking. So this is something we need to address to make sure that we teach our children to use the tools to benefit their relationship rather than to threaten them. This brings me to the end of my presentation. I think that I have raised a lot of questions. And I hope that you will manage to find answers to at least some of them, or at least you will define a way how to reach those answers. I believe that's one of the purposes of this conference today. I'm really sorry I can't be with you in person. But what's next when it comes to the EU level and the level of EU member states? When it comes to EU member states, the council conclusions are not binding, so it is up to each of the EU member states to somehow implement those conclusions. When it comes to the European Commission, there the situation is different. The European Commission considers this topic, digitization, digital well-being, to be very important. So already the Commission is preparing 2 Commission recommendations dealing with digital education. The first recommendation addresses factors enabling digital education, and the second recommendation focuses on the provision of digital skills. Both these recommendations will be published next year. So if you're interested, I will be happy to provide information on further details once we have them. And then what can schools do with this conclusion? They can, for example, do what you are doing, following this conference, discussing these topics. So thank you very much once again for being here and taking an active part. Because what we need to do is to create or build the groundwork to be able to tackle this topic. We need to create a system, we need to create strategies and policies, but if we are dealing with a topic like digital well-being, it will be up to each and every school, each and every teacher. So thank you very much for being here and looking into this topic. I hope that your conference will be very productive. So thank you very much for listening, and I hope that we will see each other in the future. Thank you very much. Děkujeme. Já se zeptám, už se vám, Martine, podařilo zesílit se Zoom, slyšíte mě? Can you hear me now? Jo, skvěle, děkuji. Moc krát děkujeme za tenhle příspěvek. Many thanks for your presentation. Vlastně se Sylví tak trochu trapně k něčemu přiznat. We have to admit to something, Sylvia and myself, because we forgot to remind you that you can still ask questions using slides. So in this way you can communicate with our experts, panelists. Jsme oba dva velice zevrubně ten závěr. So that's something we forgot to tell you.
Takže both of us have read the council conclusions in detail. So we are ready to ask Martin some questions. So my question is, what change does this bring to the Czech context? What difference will these conclusions make to Czech reality? Tak, děkuji za otázku, jak už jsem říkal na začátku. As I've said at the beginning, slyším zvuk anglicky, takže doufám, že jsem otázku pochopil správně, ale ptáte se na to, co to přináší pro Českou republiku a pro českou vzdělávací realitu. So you're asking about the impact on the Czech reality of these conclusions. I think these are some basic guidelines about what we should focus on, and it's an important message for policymakers, for the Ministry of Education, on the direction in which we should move forward in the area of digital well-being and digitization. It's a guideline on what to focus on when creating policies. Now, what will the future bring? I believe we are going in the right direction, and as I've mentioned, compared to other member states, the Czech Republic already has a good strategy, so I hope we will move forward successfully in the area of digital well-being. I hope I have answered your question. Já jsem třeba spokojen. I'm satisfied with your answer. Já si teda neodpustím poznámku. Jsem strašně rád, že to soustředíme tak velice semanticky, happy that we have this semantic focus, that we are speaking about the contents of this term well-being. In French education, they started speaking about bien-être, and it was kind of social well-being, and now we brought it to the more individual level. And our first question from the audience is related to this. It's an anonymous question. When you submit your questions, you can also write your name, so we can mention it. So an anonymous person is asking the following question: who participated on the definition of well-being? Who were the contributors? Tak, děkuji za otázku. Thank you. Určitě nebudu schopný I will not be able to name all of them, all of the contributors. As far as I know, určitě se na tom podílel. And as I have mentioned already, there was the Standing Conference of Educational Associations. We consulted the Digi Coalition as well. Bylo zapojeno NPI, což teda je příspěvková organizace MŠMT. MPI was involved as well. We consulted our colleagues from abroad as well. There were colleagues from Estonia. And also we consulted the European Commission. So these were the main contributors. There were many others which I did not mention. Moc děkujeme. Thank you very much. Zdravíme do Bruselu, protože greetings to Brussels. We will have to say goodbye because we have keynote speakers waiting. So thank you very much, Mr. Fatura, for the work you have been doing under the Czech presidency in the area of digital well-being, and we believe it will be successfully reflected in the Czech education system. So have a nice day. Goodbye. Já bych už nyní vlastně chtěla obrátit vaši pozornost k tomu, co se ptal Petr, vlastně, what Petr was asking about, how to understand the topic of well-being, especially in the digital context. And this is why we have invited 3 experts from abroad. They come from different parts of the world, so they are not present here. They will
join remotely. Do angličtiny, abychom byli také ekologičtí, tak zůstali ve svých domovinách a využijeme technologii k tomu, abychom je tady měli téměř přítomné. Online, which is also environmentally friendly. So let me introduce Beth Havinka, Executive Director of European EdTech Alliance. She's also the president of the advisory core Kids Digital Berlin. Dobrý den, nevím, jestli se slyšíme. Hello, Beth. I hope you can hear me. Next we have Tracy Burns, Director of Research at the National Center on Education and the Economy in Washington, D.C. She's been working with OECD and she's the author of Emotional Wellbeing in Digital Age. Welcome as well. And we are also addressing the topic of curriculum, and that's why we have invited an expert from Estonia, Mr. Matt Landper from Tallinn University, the founder of the Center for Educational Technologies. He is the author of IT textbooks. So welcome as well to our conference on digital well-being of children. Wow, that's an amazing panel. I'm so excited. So without further ado, I will give the floor to Tracy Burns. Morning, everyone. Dobré ráno. It's really a pleasure to join you. Zdravím, jsem moc ráda, že jsem tu s vámi, takto online, a budu teď sdílet obrazovku s prezentací. Takže já jsem byla požádána o 15-minutovou prezentaci a pak budu samozřejmě k dispozici pro diskuzi, pro otázky. Na to se moc těším, nechci jenom říkat, co si myslím já, zajímá mě i názor kolegů. Já bych ve své prezentaci chtěla zmínit dvě témata. Jednak chci hovořit o tom, co vlastně máme na mysli tím digitálním wellbeingem. Už to zmínil můj předřečník. A o čem vlastně mluvíme, když hovoříme o používání technologií ve školách, ale nejen ve školách, obecně. Co je toto digitální prostředí? A já jsem provedla takový přehled trendů v digitálních technologiích. Jsou tady dobré zprávy, špatné zprávy, nejasné zprávy. Dobrá zpráva je, že když se podíváme na trendy v posledních 10 letech, tak celkově po celém světě se zvyšuje přístup k technologiím. Díky covidu máme také data o přístupu studentů. To znamená, jaká mají zařízení, ale někdy je to tak, že jedno zařízení sdílí několik dětí, několik sourozenců, ale určitě ten přístup se zvýšil. Jsou tady také zajímavé pozitivní trendy, v tom smyslu, že děti a mladí lidé vytvářejí obsah, jsou těmi tvůrci digitálního obsahu a aktivními aktéry. To znamená, že se posiluje jejich pozice a tím se posiluje i jejich občanská angažovanost, aktivismus mladých, což je opravdu pozitivní způsob, pozitivní využití těchto technologií. Dále je tu jeden velice zajímavý trend, který souvisí s tím, jak to zařídit, aby digitální prostředí bylo co nejbezpečnější, co nejspravedlivější. To znamená, je tu snaha o odstraňování předsudků, překážek. My vytváříme technologie, jsou zatím
algoritmy, umělá inteligence a my můžeme posilovat bezpečí a spravedlnost v tomto prostředí. Takže těch pozitivních trendů je tam celá řada. A my je samozřejmě podporujeme. A zároveň, jak už zmínil můj předřečník, je tu i celá řada rizik. Jsou to ty standardní digitální hrozby, které známe. Takže jsme vystaveni těm rizikům, děti, mladí lidé jsou vystaveni těm rizikům, takže je potřeba posílit jejich odolnost. Nemůžeme se tomu vyhnout, tomu vystavení. A pak je tu ta digitální nerovnost. Jak zajistit, aby všichni měli přístup k technologiím, nejenom ti privilegovaní. A pak je tu ještě jedna špatná zpráva a to je mýtus těch digitálních těch lidí, o kterých říkáme, že vlastně vyrostli už s technologiemi. Výzkum ovšem ukazuje, že ten pojem digital native není úplně užitečný. Jsou samozřejmě mladí lidé, kteří vyrůstají v tom digitálním prostředí, ale řada z nich, můžeme říct, nehovoří plynně tím digitálním jazykem, není plně digitálně gramotná, jak by se mohlo zdát. Takže výzkumy ukazují, že někteří mladí lidé se stydí za to, že nemají ty dovednosti, i když se to od nich jaksi předpokládá, očekává se to od nich. Proto možná není úplně nejlepší ten pojem digital native používat, protože jsou mladí lidé, kteří jsou opravdu experti ve využívání technologií, ale pak jsou mladí lidé, kteří na tom jsou mnohem hůř. A pak je tady taková šedá oblast uprostřed, o které toho příliš nevíme a tam potřebujeme mnohem víc výzkumu, mnohem víc poznatků. Trávíme čím dál víc času online, nejen mladí lidé, ale všichni. Co to znamená? Znamená to něco? Ten online svět je teď běžnou součástí našeho života. Takže to je taková otevřená otázka. Další věc je, že technologie používají čím dál mladší děti. A neexistuje o tom příliš mnoho výzkumu. Také bychom potřebovali toho vědět více o těch nejnovějších technologiích, jako je internet věcí, internet hraček, umělá inteligence, sociální robotika a tak dále. Takže to už nejsou ty digitální platformy, které dobře známe, a jsou to úplně nové technologie. A já hovořím o výzkumu a sama jsem výzkumnice a chci zdůraznit, že dobrý výzkum potřebuje čas. A ten právě nemáme, pokud je o technologické změny. Takže když se podíváme na aktuální výzkumy, tak hodně se toho publikuje o Facebooku, ale tam už dnešní úplně nejmladší lidé nejsou, jsou spíš na Instagramu, na TikToku. Takže my máme určité zpoždění oproti technologickému vývoji, pokud je o výzkum. S tím nic nenaděláme, ale měli bychom si to uvědomovat. Takže to byl takový přehled. A pak bych chtěla zmínit několik nuancí, jak děti používají digitální média ve Spojeném království. Mám tady skupinu 3 až 4 roky staré děti, 5 až 7 let, 8 až 11 let. Vidíme, že 21% dětí ve věku 8 až 11 let má profil na sociálních sítích, ale je tam určitý věkový
limit, který se zřejmě vždycky nedodržuje. A to hlavní, co jsem tady chtěla zdůraznit, je, pokud hovoříme o digitálním prostředí, tak dochází tady ke změnám, které se týkají věku, a to má významné dopady na problémy, ale i na řešení. Další důležitá poznámka, pokud hovoříme o digitálním světě a digitálních aktivitách, vždycky záleží na okolnostech, na typu médií. Sociální média, sociální sítě nemají stejný efekt jako hraní videoher. Záleží také na kontextu, na tom, jestli ty aktivity, jestli se jich člověk účastní sám, nebo jsou sdílené. Záleží také na obsahu. Jsou to vzdělávací videohry nebo videohry s sociální simulací. Další otázka je, jaké zařízení člověk používá. A pak je tu ještě otázka interaktivity, způsob, jak probíhá naše interakce s technologií, a to zase má vliv na problémy a řešení. Takže tohle všichni musíme vzít v úvahu. To jsou takové základní úvahy, které jsem chtěla přednést pro začátek. A teď se podívejme na to, jaká je role vzdělávání v digitálním wellbeingu. Jsem moc ráda, že můj předřečník už tady představil digitální wellbeing. Když hovoříme o digitálním prostředí, potřebujeme zajistit přístup, dovednosti, musíme posílit odolnost, minimalizovat rizika, ale zároveň musíme chápat wellbeing jako něco mnohem širšího, kam patří i studijní úspěch, fyzická stránka, emoční stránka, sociální vztahy, mezilidské vztahy. Je to holistický koncept, ten wellbeing, a digitální wellbeing je jenom jedna jeho součást. Takže já naprosto souhlasím s předřečníkem. Digitální wellbeing nebo digitální aktivity jsou už nedílnou součástí našeho života. A když hovoříme o wellbeingu, musíme brát v úvahu všechny součásti wellbeingu. A to je to, co říká i Rada EU a Evropská komise, takže na tom se shodujeme. Měli bychom si položit otázku, co podporuje odolnost a jaké jsou faktory ochrany. Tady vidíme takový diagram wellbeingu a vidíme tady velký význam silných vztahů, rodina, přátelé. Zdravé vztahy také podporují dovednosti a učení. A digitální wellbeing se vlastně učíme od vzoru, od rodičů a ostatních lidí kolem sebe. Důležité jsou také vztahy s učiteli ve školách. Výzkumy ukazují, že pozitivní vztahy s učiteli pomáhají žákům zvládat stres a přispívají k lepším výsledkům, i co se týče wellbeingu, zatímco negativní vztahy mají negativní dopad na učení, na pocit sounáležitosti a na odolnost. A to má celou řadu dalších dopadů, včetně dopadu na wellbeing. Dalším faktorem jsou sociální a emoční dovednosti žáků, mediální gramotnost, chápání digitálního světa, schopnost řešit problémy, komunikovat a schopnost asertivity. To jsou mechanismy, zdroje, které studenti mohou využívat. Pak je tu samozřejmě otázka prevence a intervence.
pokud jde o prevenci, existuje studie, která poskytuje velice přínosná vodítka s ohledem na prevenci. Důležité je, aby ta opatření byla koherentní. Takže ta digitální bezpečnost by měla být propojená například s přístupem školy k šikaně ve škole, tedy nejen v tom digitálním světě. Důležité je také partnerství školy a rodiny, protože ten digitální svět se samozřejmě neomezuje na budovu školy, takže je potřeba propojit to domácí prostředí a školu. Jak posílit wellbeing, digitální wellbeing dětí. Máme k tomu různé nástroje, kam patří kurikulum a další. Můžeme rozvíjet dovednosti, digitální dovednosti, jaké kompetence potřebujeme. A důležité je podporovat holistický přístup k wellbeingu a digitální participaci. Důležitá je také etická otázka. Důležité je chápat, že v digitálním světě děláme důležité volby, které se týkají spravedlnosti a měli bychom se zaměřit na studenty, na žáky, kteří jsou nejvíce znevýhodnění a kteří mají s největší pravděpodobností nejmenší podporu ze všech. A na závěr tu mám ještě několik poznámek. Asi se všichni shodneme na tom, že digitální wellbeing je opravdu zásadní pro učení v 21. století. Měli bychom se učit se od technologií, ale učit se s technologiemi. Musíme zahrnout formální i neformální učení a důležitým faktorem jsou kapacity systému, kapacity učitelů a rodičů. Měli bychom si uvědomit, že všechno nemůžeme nechávat jenom na školství, jenom na vzdělávání. A tohle už je můj poslední slide. My jsme se zeptali tvůrců politik, jaká partnerství existují ve většině škol, nebo jaká jsou potřebná. A tady vidíme výsledky toho dotazníku. Bylo to tedy před covidem. A na prvním místě vidíme partnerství s rodiči, s rodinami, dále s odborníky na duševní zdraví. Naše partnerství, důležité jsou také partnerství s digitálními experty. Potřebujeme partnerství s aktéry, kteří nepůsobí ve veřejném sektoru. Takže to je ode mě vše. Děkuji vám za pozornost. Moc děkujeme za příspěvek. Thank you very much for your presentation and for uncovering all the different nooks and crannies of digital well-being. There is a question from the audience. Should we first focus on well-being in general and not just limit ourselves to digital well-being? Mohli bychom vás poprosit ještě, než předáme slovo dalším. Could you maybe address that? Sure. Yeah, I mean, for me, it's actually Ano, určitě. Ale já bych určitě neřekla, že tyhle dva pojmy nebo ty dva koncepty lze oddělit. Wellbeing jako takový a digitální wellbeing. Myslím si, že ty jsou spolu velice úzce provázané. Když se budeme bavit o nějakých zdravých návicích, tak to může patřit třeba nějaká mindfulness meditace, ale zároveň tam může patřit to, jestli cvičím, a zároveň tam může patřit to, jak využívám sociální sítě a svůj telefon. Takže digitální wellbeing je taková podmnožina wellbeingu, ale samozřejmě, že úzce souvisí se všemi ostatními aspekty wellbeingu, takže určitě bych neřekla, začněme s jedním a pak se posuňme dál. Musíme pracovat holisticky, tak abychom pracovali na wellbeingu jako takovém. Já za sebe mohu také Thank you very much for this answer.
I would like to thank you as well for this presentation because I believe that's something we might be lacking in the Czech context, this holistic approach and intersectionality, simply addressing well-being in all its different contexts. And sometimes we tend to omit some of the stakeholders that are important. Sometimes we tend to omit disadvantaged pupils or children. So thank you very much for taking this approach and promoting this holistic approach. And now I would like to give the floor to our next speaker. And that's Beth Havinga, not Mr. Lanpere. We have slightly muddled our agenda here, but now it's actually with her intervention. You have the floor. Now you can hear me, I think. Tak, doufám, že teď se slyšíme. Ještě předtím, než se pustím ke své prezentaci, tak bych chtěla navázat na to, co tady říkala předchozí řečnice o tom holistickém přístupu. Já s tím totiž souhlasím na 1000%. Určitě nemůžeme, když přemýšlíme o wellbeingu, říct, že ten digitální zatím přeskočíme, protože zkrátka my jsme pořád jeden a ten samý člověk, který existuje v tomto světě a tento svět zahrnuje i ten digitální aspekt, i ten digitální rozměr. Když komunikujeme spolu navzájem nejen ve fyzickém světě, ale i v tom světě digitálním. To znamená, že zkrátka ten digitální wellbeing toho musí být součástí. Takže teď já už se do toho pustím. Už jsme o digitálním wellbeingu slyšeli poměrně hodně od těch předchozích řečníků. A slyšeli jsme, že zahrnuje celou řadu různých aspektů. Já jsem je tady seřadila trošku jinak. Na začátku je potřeba podívat se na učební prostředí a celkově prostředí, ve kterém se ty žáci nacházejí. Potom je potřeba se zaměřit na dovednosti a kompetence, které je třeba rozvíjet. A to jsou třeba i dovednosti, jako je emocionální inteligence a podobně. A potom tam máme třetí takový pilíř nebo třetí součást a to je bezpečnost, transparentnost a podpora. Sociální a emocionální učení je určitě jedna z hlavních věcí, které je potřeba řešit, když řešíme digitální wellbeing. Takže musí být určitě součástí celého toho rámce, který směřuje k tomu, aby děti dosáhly digitálního wellbeingu. A myslím si, že digitální wellbeing, když si ho takhle nadefinujeme prostřednictvím těchto tří témat, tak velice úzce souvisí s digitálním rovností. A myslím si, že digitální rovnost je zcela klíčová. A pokud vyřešíme problém digitální nerovnosti, tak nás to velice posune právě k dosažení digitálního wellbeingu. Co je tedy digitální rovnost? Většina mezinárodních studií ukazuje, že digitální rovnost je právě jedna z věcí, na které se především ve vzdělávání musíme zaměřit. Tohle je opravdu překážka, která je považována za jednu z nejvíc problematických v současném vzdělávacím systému. Přičemž pokud tedy budeme řešit otázku digitální rovnosti, tak se musíme zaměřit zase na ty tři oblasti. Prostředí, dovednosti, které mají ti žáci či studenti, a to jestli mají přístup k technologiím a tak dále, ale zároveň jestli mají také dostatečnou podporu a jestli se mohou přistupovat k těm technologiím bezpečně. Pojďme se teď podívat na ty tři hlavní témata digitální rovnosti, která jsou zase velice podobná tomu, o čem už jsem mluvila, když jsem mluvila o digitálním wellbeingu. Takže první je učební prostředí, ale i domácí prostředí. Má ten student či žák přístup k digitálním technologiím, ale řešíme tam také otázky celospolečenské, sociální. Potom, když se podíváme na tu otázku dovedností a kompetencí, tak je to jaký učební typ, či vzdělávací typ ten žák je. Bavíme se o digitálních dovednostech a kompetencích a zároveň, jaké se používají nástroje digitální ve vzdělávání.
A samozřejmě potřebujeme zajistit, aby studenti se skutečně vzdělávali smysluplně, ať už se vzdělávají vzdáleně, anebo na místě. Přičemž tedy, pokud budeme řešit digitální nerovnost, vyřešíme ji, dosáhneme digitální rovnosti, tak tím položíme nejlepší možný základ pro řešení digitálního wellbeingu. A teď bych chtěla přejít ke konkrétním příkladům. A samozřejmě, že víme, že digitální prostředí má obrovský vliv na to, jak výuka probíhá a jakých dosahuje výsledků. V posledních letech vidíme, jak velký to může být rozdíl, jestli sedí žák sám doma před počítačem, anebo jestli kolem sebe má někoho, kdo mu pomůže, anebo jestli 5 sourozenců sdílí jeden počítač a přetahují se o něj během výuky. Takže zkrátka učební prostředí je velice důležité a je potřeba, pokud použijeme správné nástroje, tak můžeme a je potřeba toho dosáhnout rovného přístupu a vytvořit stejné optimální podmínky pro daného žáka, ale zároveň je také personalizovat pro toho konkrétního jednotlivce. To je třeba řešit především na základních školách, protože tam třeba slyšíme, že 51% učitelů a konkrétně 62% učitelů na základní škole se obává, že sociální nerovnosti právě se budou ještě dále prohlubovat kvůli nasazení digitálních technologií. A je potřeba rozvíjet u žáků sociální a emocionální dovednosti. A kromě toho nesmíme zapomínat i na reálné psychické problémy, jako jsou deprese anebo úzkosti. Víme teď, že 25% dětí za poslední 4 roky prožívalo úzkosti anebo deprese. To znamená, že to je téma, kterému se musíme věnovat a stále ještě stres, trauma, zármutek anebo úzkosti prožívají nejen naši žáci, ale také jejich učitelé, případně rodinní příslušníci. To znamená, to je něco, na co se musíme zaměřit a využít přitom ty digitální nástroje, ale zároveň nezapomínat, že s jejím používáním musí jít ruku v ruce právě i ten digitální wellbeing. Kromě toho je potřeba se zaměřit na to, co vlastně školy dělají a jak přistupujeme ke školám a v jaké prostředí školy působí. Zase během pandemie se tohleto jasně ukázalo. Například v Německu se zaměřili na to, aby fungovala ekonomika, aby fungovaly kritické sektory. To znamená, že do školy mohly chodit děti, pokud jejich rodiče pracovali v nějakém tom kriticky nezbytném sektoru. Takže to byly například lékaři, učitelé, ale třeba i lidé, kteří pracovali v obchodech anebo pracovali v automobilovém průmyslu. Zkrátka všechny ty sektory, na kterých stojí německá ekonomika. To znamená, že Německo se zaměřilo na to, aby dál běžela ekonomika, zatímco ve Velké Británii se zaměřili na něco jiného. Škola byla otevřená každému, kdo potřeboval sociální podporu. Jehož rodiče museli pracovat, aby vydělávali. To znamená, že vždycky se musíme i ptát, co jsou ty priority, co se vzdělávání týče a jestli tyhle ty priority nastavené na té nejvyšší politické úrovni podporují digitální wellbeing a nebo ne. Dále potřebujeme pochopit, jaké kompetence, jaké dovednosti potřebujeme a jaké máme, jaké přinášíme do toho vzdělávacího procesu. A potřebujeme přemýšlet o tom, jakým způsobem překlenout digitální propast. Tradičně v rámci kurikula rozvíjíme dovednosti, které možná už nejsou dostatečné, aby se naši žáci popasovali se všemi nástrahami digitálního života. V minulém školním roce 2020-2021 studenti v průměru využívají 143 nástrojů pro digitální vzdělávání, takže to je obrovské množství. Je tady ale jeden zajímavý fakt. Spousta z těch nástrojů rozhodně není tak high-tech, jak byste si možná mysleli. Tohle jsou výstupy jedné studie, která se zaměřila na využívání technologií v roce 2020. A ukázalo se, že nejčastěji se používají nástroje jako YouTube, anebo Wikipedie, anebo dokonce i televizní dokumenty, anebo televizní seriály.
Ovšem, všechna tato témata se netýkají jenom pandemie. Nemůže za to jenom pandemie, protože vidíme to i ze studií z posledních let, které nám říkají, že například většina mladých lidí si vyměňuje informace, včetně informací o tom, co dělají ve škole, přes různé aplikace a přes zprávy. A stejně tak se přes zprávy dozvídají o politice a světovém dění. 53% uživatelů na různých sociálních platformách se setkalo s šikanou, 48% se setkali s nějakými nenávistnými komentáři a 40% s extremistickými komentáři a výzvám k násilí. A zároveň si musíme uvědomit, že méně než polovina 15letých dokáže rozlišovat mezi fakty a názory. To znamená, že tohle všechno se děje na sociálních sítích, které mladí lidé denně využívají, ale nemají dovednost, nedokáží rozlišit, co jsou fakta a co jsou pouze názory. A tohle tedy je velice důležitý aspekt, když se budeme bavit o digitálním wellbeingu. To znamená, že je potřeba se zaměřit na ty dovednosti, které studenti potřebují, tak, aby dokázali využívat tyto nástroje a kontrolovat, jestli jsou pro ně přínosné, anebo ne. Můžeme se bavit o tom, o jaké dovednosti se jedná. Přičemž dovednosti, které potřebujeme pro digitální wellbeing, jsou také dovednosti, které se spojujeme s těmi dovednostmi pro 21. století, definuje je Evropská komise. A stejně tak jsou to dovednosti, které tedy do budoucna budou chtít i zaměstnavatelé od svých zaměstnanců. A všechny tyhle tedy seznamy, které vyplývají z těch různých zdrojů, se prolínají. Takže jsou to informační gramotnost, schopnost komunikovat, schopnost řešit problémy, odolnost, empatie, flexibilita, adaptabilita. Digitální rovnost klade důraz na to, že je potřeba mít přístup ke vzdělávacím nástrojům, ale ten musí být smysluplný. Takže vždycky to vzdělávání musí být smysluplné. Vždycky tedy nějaká ta vzdělávací příležitost musí být smysluplná. Proč je to tak důležité? Proč musí být smysluplná? V roce 2020 jsme získali skvělý přehled o tom, co to znamená mít smysluplný přístup ke vzdělávání? Protože ve většině zemí nějakým způsobem je možné se vzdělávat na dálku. Buď existují nějaké výukové platformy, internet, v některých zemích během covidu fungovalo televizní vysílání, nebo dokonce i rádio vysílání. Ovšem, stále nebylo možné se dostat ke všem dětem a nemohly všechny děti využívat tyhle ty možnosti. Asi polovina učitelů uvádí, že se během covidu učili pomaleji a 1/3 říkala, že jejich cílem pro výuku v rámci pandemie bylo, aby studenti nestráceli dovednosti a nestráceli znalosti a ani si nekladli žádné velké cíle, co se nových znalostí týče. Takže tohle ukazuje, že je velice důležité, jakým způsobem, jaké médium využíváme pro vzdělávání. Co to vlastně je, když říkáme smysluplné vzdělávací příležitosti? Znamená to, že je přizpůsoben to vzdělávání vzdělávacímu typu žáka, je možné ho personalizovat, ušít na míru tomu studentovi. Zároveň se jedná o činnost, která pomáhá v pokroku toho studenta, do kterého se ten student rád zapojuje, může být aktivní a jedná se tedy o vzdělávací činnosti, které rozvíjejí ty dovednosti a kompetence, které už jsem tady zmiňovala a jsou potřeba v 21. století. Ta smysluplnost také znamená, že se musíme dívat i do budoucna a bavit se nejen o technologiích, které už teď jsou dostupné, ale technologie, které se právě rozvíjejí a do budoucna se na ně možná budeme
muset spoléhat. V současné době máme nedostatek učitelů po celém světě, skutečně je to velká krize. Kromě toho globálně čelíme celé řadě nejistot související s válkou, související s covidem, s dalšími nemocemi, související s globálním oteplováním. Takže tohle všechno bude vyžadovat technologie, které nás budou podporovat a které umožní žákům přístup ke vzdělávání, které bude konzistentní a smysluplné. Tohle jsou zkrátka výzvy, se nimiž se budeme muset popasovat. A já naprosto souhlasím s tím, že technologie nenahradí učitele, ale určitě budeme potřebovat, aby technologie podporovaly učitele. Tak, aby tedy učitelé mohli se zaměřovat právě na tu smysluplnost a na tyto aspekty výuky a některé aspekty výuky mohli předat některým těm digitálním nástrojům a sami se zaměřovat právě třeba i na tu otázku digitálního wellbeingu. Takže pokud budeme chytře využívat technologie budoucnosti, tak budeme schopni dosáhnout toho, že vzdělávání bude personalizované, bude se přizpůsobovat, bude moci být hybridní a bude tedy ušité na míru situaci a schopnostem toho, kterého žáka. Přičemž je potřeba se vždycky zaměřovat na tu dostupnost, na to, aby tyhle ty systémy byly dostupné všem. Tak, aby tyto systémy zároveň ale byly bezpečné, aby chránily základní práva těch, kdo je využívají a podobně. Myslím si tedy, že digitální wellbeing a digitální rovnost spolu velice úzce souvisejí. To znamená, že když se zaměříme na ty 3 důležité aspekty digitální rovnosti, tak vyřešíme celou řadu věcí, kterou potřebujeme vyřešit, chceme-li dosáhnout digitálního wellbeingu. Potřebujeme se tedy zaměřit na učební prostředí, na dovednosti, které studenti už mají, ale které ještě budou potřebovat získat, aby mohli být platnými členy naší společnosti v 21. století a zaměřit se také na bezpečnost, na bezpečné prostředí pro učení. Já vám děkuji za pozornost. Mockrát děkuji za prezentaci. Thank you very much for this presentation. It was filled with interesting data from beginning to end. But I have one specific question. When talking about such a topic, we need to address general issues. We need to be able to generalize. But I would like to zoom in on one thing. You have mentioned that sometimes policies are set in a way that does not support the accessibility of digital well-being. Let me give you a specific example from the Czech Republic, where we can see that during COVID, many children didn't have access to education because they didn't have the correct tools, they didn't have the devices. So, for example, we had even parents who didn't want to borrow computers or tablets or laptops from the school that offered it. And this parent did it because the child had a mental disorder, so there was a greater risk that the boy would damage the device. This might happen, and they didn't have the money to be able to pay for the damaged device to the school. So we really can see that sometimes these situations can be very complex, and for reasons we might not even foresee, some people who are the most disadvantaged are omitted and they don't get access. So there can be, on one hand, government saying that everybody was supported, everybody had access to support, but sometimes this support might not be as meaningful as we would like it to be. So what can we do when we identify cases like that, when the support is on paper there, but not actually used and not actually meaningful? Is there something that we can do? Tohle je velice dobrá otázka a mohli bychom se jí věnovat dlouho a dlouho. Určitě je důležité, aby
politika jako taková podporovala konkrétní kroky v praxi. Jak jste ale zmínil, velice často se to neděje, to znamená, že úplně ta politika nedohlédne na to, co se bude dít na té místní úrovni. Takže tam je potom potřeba, aby se do toho zapojila každá jednotlivá škola, každý jednotlivý učitel a aby oni mohli rozhodovat a aby oni si dokázali nastavit, co pro ně je ve vzdělávání to vůbec nejdůležitější a zároveň se ale mohli opřít o tu politiku jako takovou. A zároveň to ale také znamená, že někdy zkrátka musíme být kreativní. Abych dala konkrétní příklad, tak třeba během pandemie se jedna učitelka rozhodla, že si pronajme takové malé billboardy, které byly online, takže bylo možné se k ním připojit. Ona se k ním připojila ze svého laptopu a takže mohli ji sledovat při vyučování i studenti, kteří doma neměli tablet nebo laptop. Takže zkrátka je potřeba být kreativní. Určitě existují už ověřená řešení, jak můžeme podpořit studenty i studenty se zvláštními potřebami. Ale vždycky je tedy potřeba to řešit velice konkrétně na lokální úrovni s tím konkrétním učitelem, s tou konkrétní školou a z jejich strany, protože to oni dokáží být flexibilní. A to je potřeba právě tedy i na té celostátní úrovni. Když máme nějaké takovéhle programy podpůrné, tak je potřeba, aby byly dostatečně flexibilní a konkrétní řešení by mohlo být nastaveno na té lokální úrovni. Takže to bych řekla, mít nějaké zastřešující řešení na té národní úrovni, ale potom dát té lokální školní úrovni dostatek flexibility, jak tu podporu využít. Protože je potřeba skutečně pomoci každému jednomu studentovi, ale to se samozřejmě nedokážeme dosáhnout, když budeme mít jedno řešení, které budeme muset aplikovat na úplně všechny, tak to zkrátka nebude fungovat, protože potřeby rodičů, potřeby žáků, studentů jsou zkrátka jiné. Takže určitě by ta řešení ideálně měla vznikat na té lokální úrovni, na základě nějaké celkové podpory z téhleté nejvyšší úrovně, takže jsou to dvě věci, které se musí sejít. Za odpověď, která myslím, že for this answer, I think this answers quite a lot of what we are interested in, not only when it comes to digital well-being, but generally when it comes to supporting disadvantaged children. But now we would like to give the floor to our third speaker, Mart Lampere, who is in Estonia. I hope that he is waiting there already, and he will be talking about his perspective on digital well-being. Mart Lampere is from the Tallinn University and he is an expert on curricula. Hello, thank you for inviting me to your event. And yes, I'm not going to dig into the meaning or definition of digital well-being because Dobrý den, děkuji za pozvání na konferenci. Už nebudu definovat digitální wellbeing, to už se mě učinili předřečníci. Já bych se chtěl teď podívat na wellbeing, digitální wellbeing z pohledu kurikula, protože kurikulum je hlavní nástroj pro zavádění nových dovedností, poznatků do vzdělávání budoucích generací. Je to obtížnější, než by se mohlo zdát, když chceme zavést do kurikula nějaké nové téma. Takže já bych uvedl rád několik příkladů, na kterých to objasním. Budou to příklady z různých oblastí. Pokusím se také identifikovat, kdo mohou být spojenci v digitální komunitě při zavádění tohoto tématu do kurikula. Nejprve bych se rád podíval na koncept, který je poměrně známý. Je to koncept různých pojetí kurikula.
Možná, že pokud se člověk v oblasti kurikula nepohybuje, tak má představu, že je to prostě takový nějaký dokument napsaný, kde je obsah vzdělávacích programů a tak dále, je to jednoduché, ale to je jenom jedna stránka kurikula. A ta patří pod zamýšlené kurikulum. Nicméně jsou tu ještě další aspekty, jako například ideální kurikulum, které existuje pouze v představách lidí. Řada rodičů, zaměstnavatelů, vzdělávacích úřadů, výzkumníků. Každý z těchto aktérů má svoji představu o tom, co by se mělo vyučovat v matematice, v informatice, v dalších předmětech. To je tedy to ideální kurikulum. To je ta představa. Často ty představy sdílíme, například o tom, jak by se kurikulum mělo změnit. A když už nastane velká shoda, velký konsenzus o potřebě změny, pak se změní i to formální kurikulum. A tady je potřeba i financované kurikulum. To znamená, jsou potřeba finanční zdroje, aby to nové formální kurikulum mohlo být skutečně implementováno. Je potřeba, aby učitelé byli kvalifikovaní, aby dokázali vyučovat to nové téma. Jsou potřeba učebnice, další zdroje, možná hodnocení, učební prostředí ve školách. Ale tohle všechno patří pod zamýšlené kurikulum, které je potom konfrontováno s realitou ve třídách při výuce. A z toho se tím stává implementované kurikulum. A asi nikdo z nás nepropadá té iluzi, že všechno, co je v tom zamýšleném kurikulu, je potom skutečně implementováno učiteli. Řada z vás má zkušenost se sovětským přístupem ke kurikulu. Byla tam spousta ideologických témat, ideologického obsahu. To bylo součástí kurikula, ale spousta učitelů to prostě ignorovala, prostě vešli do třídy a učili tak, jak sami chtěli. To byli učitelé, kteří získali vzdělání ještě před nástupem socialismu. Takže pod to implementované kurikulum patří skutečně vyučované kurikulum. A pak je tam ještě hodnocené kurikulum. To je to, co potom je výstupem těch různých zkoušek, testů. A žádné testy, žádné zkoušky nedokáží pokrýt všechno, co bylo obsahem výuky. Takže žáci, studenti se něco naučí a to je získané kurikulum. Ale to nevychází jenom z implementovaného kurikula, protože žáci se ve škole naučí i spoustu věcí, které jsme ani nezamýšleli, které nebyly vyučovány, nebyly hodnoceny, ale prostě se to naučili tím, že byli ve škole. Naučí se podvádět, naučí se šikanovat, naučí se samozřejmě i nějaké užitečné věci. A tomu říkáme skryté kurikulum. To jsou věci, které se žáci naučili, ačkoliv to nebylo nějakým systematickým záměrem učitele nebo toho formálního kurikula. Pak je tu ještě kurikulum, které ovlivňuje studenty mimo formální rámec. Je to vliv společnosti, médií, různých iniciativ.
Je to i vliv mimoškolních aktivit, neformálního vzdělávání. Takže to je takový úvod k tomu, o čem budu hovořit. Teď bych se chtěl zamyslet nad tím, jak nějaké nové téma, jako je digitální wellbeing, může vůbec proniknout do kurikula, jak se může stát jeho součástí. Jak už jsem uvedl na začátku, není to tak snadné, jak se může na první pohled zdát. Taková nejhlubší integrace nového tématu v mé oblasti může mít podobu zavedení nového předmětu, ať už je to předmět povinný nebo volitelný. To znamená zavedení tohoto předmětu v oficiálním národním kurikulu. Může to být například předmět výpočetní myšlení nebo informatické myšlení. Takový předmět byl zaveden ve Spojeném království, přinejmenším tedy v Anglii. Bylo to v roce 2014 a byl to výsledek tlaku lobistických zájmových skupin z IT sektoru. Byl to povinný předmět. Trvalo 4-5 let přesvědčit tvůrce politik, celé to připravit zdroje, vyškolit učitele. Nebylo to úplně úspěšné, ale je to příklad toho, kam nejdál můžeme zavést při tom zavádění nového tématu do národního kurikula. Někdy ale není potřeba zavádět nový předmět, někdy stačí identifikovat předměty, které mají blízko k tomu tématu, které chceme zavést a můžeme vlastně přidat nějaké výsledky učení do těch existujících předmětů. To nové téma například v estonském národním kurikulu máme něco, čemu říkáme téma, průřezové téma, které vlastně jde napříč celým kurikulem a všechny předměty se k němu nějak musí vztahovat, musí ho nějak zahrnout. Jsou to témata, jako je například udržitelnost, cirkulární ekonomika a podobně. Takže to není téma, které by mělo svůj vlastní předmět, ale které může být součástí mnoha předmětů, je průřezové. Další možností je zavést to nové téma jako novou klíčovou kompetenci, nebo to může být součástí již existující klíčové kompetence. Například v mnoha národních kurikulích byly nedávno zavedeny kompetence podnikatelská kompetence a digitální kompetence. Digitální wellbeing může mít také podobu nějakého mimoškolního programu nebo programu, který není součástí kurikula. Někteří učitelé to potom zakomponují i do své formální výuky. Tady uvádím příklad z Maďarska. To je velice dobře vytvořený extrakurikulární program Makers Red Box, který zahrnuje 3D tiskárny, robotiku, programování, internet věcí. Je to interdisciplinární přístup, velice povedený. A některé školy už toto zahrnuly do formálního kurikula, i když původně to tak nebylo.
Ještě taková lehčí forma integrace může mít podobu soutěží, například Bebras, to je soutěž v programování, nebo hackatony. Ty jsou velice populární a učitelé rádi věnují část výuky tomu, že připravují studenty na tyto soutěže. Nevím, jestli je to úplně nejvhodnější pro digitální wellbeing, nedokážu si úplně představit soutěž v digitálním wellbeingu, ale mohlo by to stát součástí nějaké už existující soutěže pro děti. A pak to úplně pak jsou tu ještě vlastně jemnější způsoby integrace nového tématu a to mohou být pravidelné projekty, jako je například digitální prototypování. Těchto aktivit se žáci i učitelé rádi účastní. For instance, a project image of the other language learning project is running already for 30 years. Například really amazing achievement. Jazykový projekt, který už probíhá 30 let, který existuje a učitelé i žáci jsou s ním velice spokojení. A další možností jsou kampaně, jako například Den bezpečnějšího internetu. Toto jsou tedy různé možnosti, různé mechanismy infiltrace, jak jim rád říkám, na škále podle toho, jak hluboký je to zásah do kurikula. Takže nahoře na tom seznamu jsou metody intervence, které zasahují nejvíce do kurikula. Na závěr této krátké prezentace bych zde rád uvedl několik možných spojenců pro integraci digitálního wellbeingu do kurikula. Takže samostatný předmět digitální wellbeing asi nepotřebujeme. Spíše bychom si tedy měli zaměřit na zavedení digitálního wellbeingu jako tématu do již existujících předmětů. Můžeme toto téma také explicitněji zdůraznit v digitálních kompetencích a v nástrojích hodnocení. A můžeme také využít kampaně v oblasti duševního zdraví, aktivity, jako je Den bezpečnějšího internetu, to by bylo velice dobré. To je den, je to tedy jednou ročně v únoru, ale je velice populární, když se koná jenom jednou ročně. Celá řada škol se těchto aktivit účastní, takže to by byla výborná příležitost pro zavedení digitálního wellbeingu jako tématu do škol. Existují také relevantní rámce sebehodnocení pro internetovou bezpečnost, jako je například e-safety label. Je to projekt Erasmus a je tam právě i ta složka digitálního wellbeingu.
digitální wellbeing jako téma můžeme také zahrnout do dotazníku spokojenosti, jako je například Selfie-tu. V Estonsku také provádíme každoroční dotazník nebo průzkum, národní průzkum spokojenosti a ta data pak používáme pro strategické plánování. Můžeme také oslovit vývojáře vzdělávacích her, tady uvádím některé příklady, Kind the World od Lumy. Tito vývojáři využívají digitální technologie vlastně k tomu, aby děti tolik nepoužívaly digitální technologie. Například SEPO.io ve Finsku. Existují také vzdělávací startupy a tvůrci digitálního obsahu a platform v Estonsku, například Clanbeat se sociálnějším přístupem k digitálnímu wellbeingu a Helge, to je individuální coachingový přístup k duševnímu zdraví a digitálnímu wellbeingu ve školách. Takže to je ode mě vše a jsem samozřejmě k dispozici pro otázky. Thank you very much for your presentation. A mnoho návodů, jakým způsobem podporovat toto téma. The many ideas on how to support this topic. We have a question from the chat. Často je zmiňovaná nenahraditelnost role osoby učitele Quite often we say that the teacher is indispensable in the process of education. In Estonia you are very far in terms of digitization. Is there any guarantee that in the future teachers will not be replaced by machines, chatbots, artificial intelligence? Samozřejmě žádnou záruku, žádnou jistotu nemáme, že se to nestane, že se o to nikdo nepokusí. Já se nicméně domnívám, že můžeme být poměrně v klidu, že i pokud by k takovým pokusům v budoucnu došlo, tak nejspíš skončí katastrofou, neúspěchem, tak jako tomu bylo v minulosti. Nikdo nemůže nahradit učitele, spolužáky. Učení je sociální jev ze své podstaty, takže umělá inteligence toto nikdy nemůže nahradit, byť by ten obsah byl sebezajímavější. Samozřejmě ale nemůžeme mít žádnou záruku, že se takové pokusy nevyskytnou. Určitě k tomu může dojít, už se to stalo. Pořád takové pokusy jsou, ale já myslím, že se nemáme čeho obávat. Viděli jsme takový scénář v Matrixu, že si stáhnete taekwondo za 2 minuty z počítače. To se nikdy nestane. Děkujeme. Moc děkujeme vám všem třema Many thanks to the 3 keynote speakers for your precious contributions to our discussion on digital well-being. So thanks to Tracy Burns-Beth and Mart Lampere. Thank you very much, and we are going to continue to discuss this topic during our conference. Thank you. A v návaznosti na to, že jsme nyní potrhli vzdělávání co by sociální jev a sociální praxi, tak ještě předtím, než se vrhneme na přestávku, bude trošku zkrácená, ale slabou útěchou budiž, že bude prodloužena až do 35, tak je poslední věc týkající se vaší participace v této konferenci. Abych poprosil, aby režie ještě jednou nám ukázala ty aha slides, myslím ten odkaz a QR kód.
A sice čeká tam na vás další otázka. Because there is another question for you. S ohledem z toho, co jste dnes slyšeli, so based on what you have s ohledem na český kontext, so far co today, za myšlenku nesmí zapadnout. Můžete se nad tím zamyslet, můžete se nad tím zamyslet i během přestávky a postupně si to potom zreflektujeme, až se vrátíme a všechny vaše příspěvky budou z AHA Slides archivovány. A s tím asi bych vám popřál hezkých pár minut a v těch 11:35 zase sejdeme. Děkuji. So let's meet again here at 11:35. Enjoy the break.